tady je Radžníš. Já srdečně vítám u tušitele všechny vodnáře. No a možná už víte, tušitele vytvářím v době, kdy slunce vstupuje do příslušného znamení a 13. února v inekválním sidereckém zvyroku vstupuje právě slunce do vodnáře. Takže se tady spolu setkáváme, abych se pomocí automatické kresby a karet a svých hledů podíval do vašich záležitostí víc dopodrobna, abyste získali takový ucelenější obrázek o tom, co se ve vás děje. No, já musím říct, že astrologicky vám tady vychází jako události na poli kariéry a veřejného života v roce 2019, hodně až koncem roku, někdy kolem 26. prosince, tak tam se vám budou otevírat různé možnosti, protože vám půjde Jupiter do 11. domu a bude tam i také sluneční zatmění. Přijde mi, že někdy v období července, ze začátku července, 2. až 16. tak nějak zase budete potřebovat dělat takové sumírování svého života statisticky. Jako podívat se, spočítat si, udělat si přehled. A když se posuneme ještě blíž teď k tomu momentu, tak sem, někdy do února 2019, tak cirka někdy kolem dubna, protože v severní uzel nám jde v dubnu do blíženců, tak ta se vám budou ukazovat nové životní vášně. Tak tam mějte oči otevřené. Tak čím mi to vlastně dneska otevřeme, ten balet? Já si tady zamíchám sibylené kartičky, myslím, že i těmi jsem minule začínal. Zkusíme si jenom doplnit ten astrovhled. Práce, kariéra, to je to, co jsem říkal, a s tím samozřejmě je spojené možnosti zvýšeného a zisku. Ještě se podívám, že jsem na něco nezapomněl. Taky Neptun bude v kvadratuře s Jupiterem, což taky bude mít vliv na kariéru. A pak se vám vlastně otevírá proces takového učení. Zajímavé je, že v těch kartách, které se tady takhle rozložily, se ukazuje hodně i na takovou jako krásu, ženskou krásu. A zejména pak tady máme kartu, která představuje štíra. A možná někdy v období 23. listopadu a 4. prosince, protože to je období štíra v inekválním sidereckém zvěrokruhu, tak tam možná bude něco kulminovat ve smyslu stavění nějakých hranic druhým lidem, aby do mého života nezasahovali. A co se týká té krásy, tam mi přijde, že tam přibývá vlastně až někdy do toho období toho listopadu. A bude to trošičku nevědomně, jako že si toho nebudete všímat, že se zvyšuje vaše atraktivita. Nebudete si toho všímat, až potom někdy v tom listopadu vám jako někdo překročí hranici, co vám není už příjemný. A vy si uvědomíte, že to je tím, že vyzařujete poměrně dost sexuální energie do svého okolí. Přijde mi, že budete i svůdní po pracovní stránce, že druhé lidi bude zajímat, co máte v plánu, jaké jsou vaše úspěchy. Že tam cítím takovou energii. Pojďme si o něm něco zjistit. Ale ne ve zlým, jo, že to mě fakt zajímá ten člověk, jo, něco v tom duchu.
Vodnáři. Až se tady ještě rozložím karty na vás trošku, ať to tu už pracuje. Tak co, asi jenom ještě víc zamíchat, co říkáte? Chce být na vrchu, bude na vrchu, bude jako první. No, tak to je zajímavý. Máme tady totiž pravdu hned vedle spravedlnosti. A to tady vy nějak budete akcentovat. Jo, že vám půjde o to ve skutečnosti v životě tady a teď žít pravdu. A tady s tou pravdou mi něco chodí, že tam je taky jako astrologicky s tím spojený. Jo, že se vám bude završovat vlastně nějaký cyklus takového osvobozování, kdy chcete žít po svým, jako podle svý vnitřní pravdy. Já mám dojem, já jsem si to tady sice nezapsal, ale mám dojem, že to tak bylo, že se vám uzavírá období, který trval třeba 10 roků a teď to bude vlastně se dokončovat. Takže někdy, řekněme, v létě, jo, se to akceleruje. A tady pak je spravedlnost. Spravedlnost. Chci být spravedlivý, dělá mi radost být spravedlivý. Dělá mi radost věci rozsuzovat. I mi chodí říct rozdělovat, jo, pod tou spravedlností. Věci vyjasňovat. A jak jsem hovořil o té atraktivitě, máme tady znovu. Takže vám to dodává hodně jako sebevědomí, že, jo, že se líbím těm druhým lidem. Vy i cítíte ve svém srdci, že se kolo štěstí začíná protáčet ve váš prospěch. Jo. Že tam je poměrně dost taková jako důvěra, jo, v ten život. I když je tady hodně přetížená komunikační čakra. Skoro mi chodí říct, že můžete ochraptět, asi tak jako já furt tady ukašlávám. Jestli můžete zablokovat krční páteř. I vás to může šoupnout jako hodně do postele. Že tady jsou takové jako vynucené jako změny, nebo vynucený odpočinek tady je. Vynucený odpočinek. A přitom, jak jsem hovořil o té kariéře, to vy tam furt máte jako v té hlavě uložený, ale přesto tady to fyzické tělo už úplně jako jo, že úplně si chci lehnout do postele. Úplně mi to tady dělá tohleto. Jakože měl bych, vím to, že si mám lehnout, vím, že mám spát, vím, že mám odpočívat, vím, že se mám léčit. Ne, já budu vydělávat. Víš, takový to pnutí, strašný pnutí vnitřní, že nejdu vlastně v souladu se svým fyzickým tělem, ale jdu proti němu. Jo. To je ten pocit, který se snažím vyjádřit. Takový jako nepříjemný, až no, poperte se s tím, jak myslíte. Chodí mi tady vytáhnout kartu z Gržanského mystéria, který extrakt karmického uzly vás nejvíc ovlivňuje. Extrakt ve smyslu, že to je ten karmický uzel, který nejvíce září pro vodnáře v karmické síti regionu, národa, příslušného znamení. A který rezonuje tedy s extraktem každého z vás nejvíc. To je geniálně těle z těch kartách, že vlastně se v nich dají tahat ty extrakty. Takže co je pro všechny vodnáře?
ukážete. Mor. Takže nám tady vychází karmický uzel mor. Já jsem si to tady nepřipravil, nevadí. Zapíšeme. Tak, já si tady vezmu skripta. Mor nám jako extrakt působí prvním rokem, takže ještě vás může ovlivňovat nějakou dobu, jako to znamení vodnáře, myslím. Nicméně se podíváme, co vám to přináší. Já se tady koukám do špatných skript. Tak. Mor. Pokud je tady nějaký zrozenec, který se narodil roku 1994, tak řekněme, to bude pro něj hodně důležité, to všechno, co se tady dozví. No jo. Už se koukám, když působí negativní část tohoto karmického uzle, tak paradoxně ta spravedlnost bude u vás postavená tak, že se budete chtít ospravedlnit ze svých chyb, aspoň to říká ten karmický uzel mor. Hodně tam budete mít v tomhle roce pocit okradení a vykořisťování. Já si ty skripta položím teď na stůl, myslím, že vám to vidět nebude. Tak a mrkneme se na to. Je potřeba postavit se za své rodiče, děti, lásku. Není možné vždy jen přihlížet, když někdo hanobí naše jméno, naše city. Někdy je třeba zakročit a v tom zakročení je pak větší vděčnost za to, co nám život přináší. Pochopení nelze hledat všude. Je potřeba udělat rozhodující akci, sklepnout ego někoho, kdo nás dlouho sužuje svými výpady. A jako vhled do budoucna to máte, je třeba přestat přehlížet, je třeba věnovat se podstatným věcem, jinak hrozí nebezpečí spodních vod. Tak takhle strach a rozhodující akce. Ochraňuješ dobře své hranice? To je otázka. Ochraňuješ dobře své hranice? A tady hlava mě někdo překročí, jo, v období štíra. Takže tam to všechno vykulminuje. Dobře. No a asi se mi tady taky s vámi trošičku čistí krční čakra, jo? To je ta desítka holí v komunikační čakře. Tak se mrkneme do automatky, co nám tady vyjde. Teď mi chodí, že jsem se měl ještě na něco podívat. Ano, s andělem, se symbolem mor je spojený anděl Vagahalel, který pomáhá objevit, co naplňuje duši. Chaya Vagahalel na chode fíjobách. Já si to tady napíšu, že máme pracovat s andělem Vagahalem, který je spojený s tím karmickým uzlem. Chaya Vagahalel na chodefí. Jebáš. Dobře, tak. Co jsem chtěl říct? Chtěl jsem říct, že ten anděl Vagahalel pomáhá objevit, co naplňuje vaši duši. A my víme astrologicky, že vlastně budete objevovat své možnosti. Že se vám budou otevírat nové možnosti. A že v létě bude hodně důležité objevit nové vášně. Nebo v létě, pardon, v dubnu.
jo, v tom dubnu, když půjde severní uzel do blíženců. Takže tam bude hodně ten Vagahalel nápomocný, takže tam si ho můžete i potom přivolat. Tím se to tady drží všechno kolem korunní čakry. Já tam úplně vidím nějakého ptáčka v hnízdě. Jako kdyby to byl čáp na nějakém komíně. Voda. Tady to mi hodně silně připomíná energii vody, ale takovou, která je pomocí, že mi pomáhá ta voda v něčem. Možná to je nějaká obecná energie vodnářů. Je hodně uzemňující. No dobře, já ještě si budu kreslit, pořádně to nechce z toho pustit ven. Aha, už tomu začínám trošičku rozumět. No jo. Vy se trošičku stavíte na piedestal, přátelé. No jo. Takže vy jste takový ptáček vykukaný tady nahoře, který na to všechno zhlíží z toho jako nadhledu a tvoří si alibi. Zejména ve vztazích, teď se mi tady začínají vykreslovat vztahy, takže hlavně, že vy si tady v něčem utvrdíte a je úplně jedno, co ten druhý. Ať řekne, co řekne, to nemůže rozházet váš koncept. Vy tady přece máte nadhled. To jako... Ale úplně to vychází z podstaty těch vodnářů, jo. Že si můžete všímat, že tadyhle se vykreslá hodně silná energie. Vodnáře, která tomu všemu dává základ, a to ospravedlnění. Z toho vlastně vyrůstá ten piedestál a tam je ten ptáček, který se tak jako dívá dolů z té korunní čakry, jako z toho nadhledu duchovního, já si přece dokážu všechno ospravedlnit a ospravedlním sám sebe před vším, přede všema. I ve vztahu. Takže je to dost jako alibistický a neprůstřelný. Jo, že je zajímavý, že v těch kartách tady máte tu pravdu jako v první čakře. A mě teď k ní chodí, ale pravda je pouze a jenom subjektivní realizace. No, ale vůbec se to tady jako nechce rozmalovat. No dobře, tak to tak nechám. Chcete to tak mít, tak budiš, no. Co mám s tím dělat? Napiju se kafíčka. S tím mám, přátelé, dělat. Vytáhneme si kartu. No jo, s tím postojem, jako vlastně, co chcete, aby pro vás druzí udělali? Jako, já tady můžu říct cokoliv a vy si stejně řeknete a. Takže, proč vlastně teď plácat tu energii na to vám něco říkat, když je vidět, že to je neprůstřelný. Že si všechno stejně přeložíte tak, abyste z toho vyšli jako dobře. Což samozřejmě z vašeho úhlu pohledu je, jakože se chráníte před nějakým zraněním.
Ježiš, to řekl, jak to zní divně. Před nějakým ponížením. No jasně, já sám. Tohle to, přátelé, když se na to podíváte, není to to samé, co se mi tady vykreslil. Bože, bože, bože. Záměr, princip nahoře, já mám nějaký záměr, nějakou ideu. Dole, máme princip dole, dobře míněná rada. Takže vydáváte dobře míněné rady. A převrácení ideje, to je přesně to, co vy uděláte s tím, když vám někdo dá dobře míněnou radu. Takže to je to přesně, co říkám, jakože vám marno do něčeho mluvit, jestli stejně všechno převrátíte tak, aby to fungovalo, bylo pro vás. Já sám, já udělám sám, já si to zařídím, nech to na mě. A ještě mi chodí, že vlastně s touhle kartou máme spojenou starotu kartu, což vás moc nepotěší, ale je to tahle karta. Karta okovů. Tohle to jsou vlastně totožné karty. Že okovy jsou samozřejmě ďábel, jo, v tarotu. Já sám, převrácení ideje, já. Takže s tím já tady nic neudělám. No dobře, takže to by bylo tohle. No a co dál? Vytáhneme si tady anděl hvězdného Avalonu. Dobře. A tím budeme asi končit, přátelé. Já jsem se tady chtěl jako něčím probírat, no ale tak... Co s váma? Zene Hegel. Dračí křídlo, milost, úcta, posvátnost. Tvoř svůj vlastní svět, ať tě nepohltí energie dávných časů. Nestaň se zářným příkladem starých obyčejů. To mi přijde, že vlastně děláte. Že se chcete stát tím příkladem starých obyčejů. Uč se dívat na věci jako zvíře. Ztišení je tvým cílem. A uč se pečovat z milosti, jako andělé hvězdného Avalonu pečují o ostatky draků. No, což vám půjde těžko s tohle s tou kartou v korunní čakře. Protože král mincí to má všechno spočítaný, že jo? Když pomáhá, tak mu v hlavě běží pomyslná kalkulačka, jestli už náhodou nepomáhal dlouho a jestli tady neodpracoval už dluh a náhodou ho nepřepracoval, že to se jako velmi těžko nastolí, ta posvátnost. To by se muselo něco zvrtnout. To by vás muselo něco vhodit do té posvátnosti. A úplně mě tady, když o tom hovořím, o té krční čakře, tak mě ztrácím hlas. Jo. Takže možná do ticha se dostanete, až ztratíte hlas. Protože jak jinak vás donutit mlčet? No úplně slyšíte to, jak tady skřehotám. Tak vám nevím. Ještě se zkusím mrknout do těch skryt jednou. Poslechněte si tohle. Život plynul. Na snadě by bylo poděkovat za jeho požehnání. Zdá se, že tu byla jakási uvolněnost, pocitová vděčnost. Život přinášel svá požehnání dál.
Na sklonku života se zde ukazuje na to, že se zde ale něco přehlíželo. City, které si k někomu choval, se zdály najednou velmi důležité s porovnáním tím, co ti do cesty přinesl život. No a mě tam chodí říct, ve spojitosti s tím Zene Hegelem, že tenhle archetypální vhled, který jsem přečetl, vlastně ukazuje na to, že vy vlastně doběhnete sami sebe nakonec. Že tady nebude nikdo, kdo vás přechytračí, někdo, kdo vás poníží, ale vy vlastně si to naordinujete sami. Že máte vlastně na zřeteli... Pardon, se musím napít. Máte na zřeteli, ne, že by to pomohlo, pouze krátkodobé cíle, ale vy vlastně to, co vás doběhne, bude ten dlouhodobý cíl. Vy až na konci zjistíte, co jste opomenuli. Asi si počkám, co mi přijde. Úplně tady cítím, jako když mi někdo staví závory jako do cesty. Jakože někam vstoupím energeticky a najednou buch a buch. A stojím jako a nemám možnost jít dopředu ani dozadu. Jo? Že vlastně takhle si tady připadám během tohohle výkladu. Možná, že i to moje odkašlávání tady, že to má něco s tím společného, že řekněme, jsou tu nějaké limity. A limity na to, co můžu vlastně vstřebat, jako energeticky, že jedna věc je, že tady spolu sedíme, já něco říkám, což jsou informace. A druhá věc je, že vy se napojujete na moje energetické pole a vlastně vy tu informaci nepřijímáte jako sluchem. Vy ji přijímáte skrz svoje energetické pole. Vy ji nepřijímáte hlavou, to je vidět. Ale to, že tady sedíte spolu se mnou, je vlastně, že přijímáte tu energii na nevědomý úrovni, která ve vás pracuje, jako která, jako kdyby se vám pohybovala pod kůží, jo, a která rozpouští během té doby, co jsem tady s vámi teď jako mluvil, ty bločky, jo, že cílem jako tohohle z toho tušitele očividně není informace jako k uspokojení hlavy, ale cílem tady je skutečně rozpustit takové podhoubí zhoubné, které tam je u vás. No a to na to se musí fikanit, takže to se muselo teď dít, já nevím, tu půl hodinku, než jsme došli sem do tohohle bodu. No a možná, že když teď jsme se tím takhle jako probrali, když jsem vám to takhle ozřejmil, tak možná se nám tady ještě něco zobrazí z toho, jak se to uvolnilo, no? Co se vlastně teď děje ve vás. Je tady hodně akcentovaná třetí čakra jako centrum vaší síly. Je vidět, že ne všechny svoje strachy přiznáte, a oni, ale na vás přesto tak jako sedí, jsou přisedlí zezadu k vám a dávají vám takovou těžkou energii, kterou vy nevnímáte, ale druzí lidé ano, a zároveň vám ta energie svazuje nohy. A vy si tam dodáváte odvahu. Jako mentálně si posíláte hodně odvahy, abyste nějaké věci zvládli.
neuvědomujete si, že část své síly dostáváte od předků, kteří stojí za vámi, od strážců jako andělé, od na nebe vzatých mistrů, to jako jde mimo vás. Je tady akcent na výdělečnou schopnost, na to se zajistit. Radost mi přijde, že ze života máte, že není ani tak jako moc ničím podmíněná. Srdce otevřený máte. Komunikační čakra, tak to jsme tady probírali. Intuice funguje. Jako musím říct, že vlastně získávám vhled do celkem funkčního systému, akorát... Pardon. Akorát je tady vidět ten strach, no. A to je víceméně... A to nevědomí, že mě někdo podporuje. Možná díky tomu Zene Hegelovi to můžeme rozšířit skutečně na mrtvé členy vaší rodiny, kteří vám dodávají nějakou sílu, aby si to neuvědomujete. Takže posvátnost, kterou byste mohli nastolit ve spojení se Zene Hegelem, je třeba zapálit takhle svíčku u fotky, jo, vašich milovaných. Aspoň něco takhle v tom duchu. Ještě se vám podívám. Na tři kroky. Žehnej lidem na cestu. Už si zažil pád na úplné dno. A poraď se ohledně tvé další cesty. V každém případě to první poselství hovoří o tom, že máte na výběr. Buď se budete zlobit na ty lidi, kteří si jdou svojí vlastní cestou, anebo jim na tu cestu požehnáte. Jo, namísto toho, abyste se o ně strachovali, anebo byli naštvaný, že vás opouští a podobně. Už si zažil pád na úplné dno. Neříká, že se to musí stát znovu, ale říká, že vlastně vaše strachy nemusí být už tak velké, že jste z toho spoustu zažili. Takže možná se tím sníží ten tlak těch strachů. No a poraď se ohledně tvé další cesty, pokud máte v plánu něco, nebo se vám nějaké přání vlastně rodí a chcete si ujasnit nějaké věci nebo konkretizovat, tak vám v tom pomůže hodně někdo jiný. No ale musí to být někdo, komu důvěřujete s tímhle nastavením. Jo, že to nemůže být kdekdo. To se musíte rozhodnout sami. No jo, máte to trošku složitý, vodnáři. To vám teda povím. No, ještě mi chodí udělat takový náhled. Jo, tady jsem hledala kartu, takže to musím zamíchat. Takový náhled z karet mi tam ještě chodí udělat malej. Kam se to vlastně šine, ten váš vlak? Jako můžete teda dostat informaci ke své cestě. No a tohle to vlastně, co tady všechno je, tak je to téma na to období, kdy máte slunce ve svém znamení, tady až do 8.3. A že byste otevřeli srdce, to se mi snad ani nechce věřit. Máme tady páže kalichů, který ukazuje na otevřené srdce, na důvěru, na radost a taky na takový citový
nastavení. Možná, že to, co jsme tady spolu dneska dělali, tak vlastně udělalo ten dobrý základ pro to. Šestka mečů vás tady vysílá na cestu, takže možná, že se máte skutečně poradit ohledně nějaké své cesty. A pokud je to nějaká cesta, tak zřejmě vede k nějakému glejtu, ať už to je pracovní smlouva, nebo je to manželská dohoda, nebo cokoliv. Je vidět, že se ženete do nějakého závazku, jo? A možná tam chce ještě něco prostě zvážit, jo? Nějaký jednotlivosti. No, závazky, láska, osud. Já myslím, že pod těma s těma kartama se toho nemusíte bát. Jo, že ano, závazky můžu přijmout. Ano, můžu se položit do nějakého vztahu s důvěrou. A ano, vždycky tady na mě bude působit osud z hůry. A s tím já nic neudělám. A ani vy zřejmě. Tak jo. Tak jo, vodnáře, to byl tušitel pro vás. Doufám, že aspoň nějakým způsobem s váma zapracoval, no a já se budu těšit znovu, až vám vstoupí slunce do znamení. Mějte se krásně. Ahoj.